tak zase najedeme na tu novou látku přes kratičké shrnutí té předchozí látky. Zabývali jsme se nejprve Hospodinovým výrokem, který zní: dnes jsem od vás odvalil egyptskou potupu. A říkali jsme si, že ta egyptská potupa v kontextu, ve kterém ten výrok stojí, je patrně život, který nevykazuje známky nějakého poznamenání, vnějšího poznamenání člověka, který je smluvním partnerem Hospodinovým. To znamená, že to je vlastně stav, ve kterém člověk, bych to řekl, neuskutečnil ještě všechny ty požadavky, které na ně Hospodin měl. Jakmile se ty požadavky uskutečnily, došlo k odvalení egyptské potupy a to mělo za následek, že mohli slavit Pesach, mohli začít jíst obilí produkty země, do které přišli, přestala mana a pak se Josué setkává u Jericha s mužem, který mu sděluje dvě věty. My jsme si říkali, že vlastně ty věty lze považovat za Hospodinovy výroky, patrně zprostředkované tím mužem. Ten první výrok je sebepředstavení toho muže, ze kterého také vyplývá, že by vlastně to mohla být řeč Hospodinova. A ten druhý výrok je vlastně nastartování svaté války nebo vstup do svaté války nebo iniciování svaté války. O to zuj obu svou, neboť země, na které stojíš, je svatá. No a potom jsme se věnovali největší dobu tomu Hospodinovu výroku, který formuluje počínání Izraele před Jerichem během obléhání Jericha, to znamená instruktáži, jak bude vypadat svatá válka o Jericho. Jo, a ten výrok, jednak je to známý text, takže se nám čte poměrně snadno, jednak je velmi přehledný. Říkal jsem, že je ten celá ta pasáž, nejenom ten výrok, ale celá ta pasáž, ta šestá kapitola, je rozdělena do čtyřech nebo pěti vlastně oddílů. Prvním oddílem je ten Hospodinův výrok a pak jsou tam čtyři způsoby, jak jsou popisovány následky toho Hospodinova výroku, nebo čtyři fáze realizace toho Hospodinova výroku. Jo? Nejprve podrobně vypravěč popíše, jak to vypadalo první den toho obléhání a popíše to slovy toho Hospodinova výroku. Jo? V té druhé fázi popíše vypravěč, jak to vypadalo druhý až sedmý den, to je 12. až 15. verš, opět to popíše slovy Hospodinova výroku, aby bylo jasné, že se neděje nic jiného, než to, co řekl Hospodin. Třetí fáze je Jozův výrok, ve kterém popíše, co se dělo v sedmém dni a doplní ten Hospodinův výrok ještě o další instrukce, které se týkají toho klatého, zacházení s klatým. Jo? A poslední fáze, to je vlastně vypravěčovo ujištění, že se stalo to, co Hospodin řekl ve 20. a 27. verši. Mimo jiné je tam ještě vsuvka, nebo dvě vsuvky. Jednou vsuvkou je vypravěčovo konstatování, že z dobitého Jericha byla zachráněna Rachab a její dům na základě smlouvy, kterou s ní uzavřeli zvědové. A druhá vsuvka je Jozuovo prokletí Jericha, které je v první královské označeno jako Hospodinův výrok. Přestože tady to formuluje jenom Jozu. A my jsme si o tom řekli, že vlastně už to je dokladem toho, jakou váhu Jozue v tom Izraeli má, když jeho výroky jsou považovány za výroky Hospodinovi. Jo, a zase v pozadí může být vzpomínka na to, že tohle to vlastně Hospodin zaslíbil. Od tohoto dne
tě začnu zveličovat v očích Izraele. Vzpomínáte? Jo? Takže pořád vlastně konstatujeme jedno a totéž, a sice to, že se ten vypravěč toho, té látky Jozuovi neustále snaží posluchače upozornit na to, co pro tu komunitu je důležité, to jsou ty Hospodinovy výroky, a přes tu svou knihu ho s těmi Hospodinovými výroky konfrontovat nebo těm Hospodinovým výrokům vystavovat. Jo, to je smysl té knihy. Být vystaven těm výrokům a být vystaven i zkušenosti s těmi výroky. Tu zkušenost my tady sledujeme. No a na to, na tu šestou kapitolu navazuje událost, která je zapsána v sedmé a v osmé kapitole. Je to propojeno právě tou Jozuovou řečí o tom klatém. Tak začneme sedmou kapitolou od prvního do devátého verše zatím. My nemůžeme říct, že to není historický. Jo? My akorát řekneme, není to reportáž. To znamená, není to výpověď, jak se tomu říká, svědka, přímého svědka, který by popisoval, který by měl zájem jenom informovat o tom, co se stalo. Jo? To není. Je to bohoslužebný text. Při bohoslužbách se nečtou reportáže. Rozumíte? Když je něco bohoslužebným textem, z povahy věci to nemůže být reportáž. Musí to být nějaké svědectví, které bude formovat víru těch lidí a ne je informovat o minulých událostech. Takže není to reportáž, ale vychází to z historických fakt. To znamená, ta historie tam hraje roli a ta role je v tom, že potvrzuje vlastně váhu těch Hospodinových výroků. A teď, když Ježíš promluvil, skočil jsem do Nového zákona, jo? Nespletl jsem se. Když Ježíš promluvil, tak stačilo jenom třeba, si všimněte, aby přečetl z knihy Izajášovi 61. kapitoly 3 verše v synagoze. A byli všichni ohromeni z toho. Oni prostě koukali s otevřenou pusou. Rozumíte? To znamená, něco se dělo, když promluvil. Když promluvil na nemoc té tchýně, tak ta tchýně se uzdravila. Když promluvil na moře, moře se uklidnilo. Když promluvil na posedlé, tak z nich vyběhli démoni. To slovo mělo moc. To znamená, to slovo se do nich obtisklo. Tuhle tu povahu mají Hospodinovy výroky. Obtisknou se do člověka a zůstanou tam. Takže my vycházíme z toho, že se tady setkáváme s něčím, co opravdu zaznělo, protože to je silné a protože se to do lidí obtiskne. Protože ty lidi s tím mají nějakou zkušenost a tuhle zkušenost jim předávají. Oni nepředávají informace, co se s námi v minulosti stalo, ale co s námi udělalo Hospodinovo slovo nebo Hospodinův čin. To, že my třeba tuhle zkušenost nemáme, rozumíte, a že my ten výrok jedním uchem slyšíme a druhým pustíme ven, to je, tím nemůžeme argumentovat, nebo z toho nemůžeme vycházet při reflexi, jak bych to řekl, váhy té ústní tradice. Toho nejdůležitějšího, co teda mělo přecházet, co se na syna a z rodičů na děti.
Dokonce v řadě těch tradic se objevuje taková trošičku jako posteskunutí nad tím, že v momentě, kdy se ta ústní tradice, která je živá právě proto, že zní od úst teda posluchačům, zafixuje písemně, tak se na jednu stranu posílí její trvalost tou fixací písemnosti, ale na druhou stranu se vlastně teprve od té chvíle objeví to riziko, že to bude mrtvá litera, ano. Protože je to text. Takže vlastně je to dobře pro to zachování, když se živý ústní vyprávěný tradice stane text. A zároveň tím, to říká i Platón konec konců, jo, že jakmile se ty velký silný pravdy moudrosti předků zafixují písemně, tak hrozí, že se tím vlastně usmrtějí, protože se z toho stane prostě litera na papíře, která vůbec nemusí pro čtenáře už působit tím živým dynamickým účinkem, jako když to sděluje učitel, teda mistr žákovi. Jo? A v mnoha kulturách je to tak, že vlastně je upřednostněná ta živá tradice od mistra žákovi. Jo? A my jsme tady, že v té knize Josue a v mnoha jiných knihách byli svědky toho, že ano, nějaká tradice u velkých hospodinových činů, která má jistý historický základ, se ale generace předávala ústně. A pak je někdy, my přesně nevíme kdy, že jo, se dá usuzovat, zachycená písem, že to má výhody pro nás, protože se to tím pádem věrně zachovalo od okamžiku té písemní fixace, ale zároveň tam hrozí, že to prostě bude jenom litera. A tohle je, myslím, hrozně důležitá souvislost i toho přemýšlení nad tím, jaký výhody a nevýhody má, že to máme jako text. Přesně tak, ano. Ale my to můžeme zkontrolovat i svou zkušeností. Určitě jste zažili přednášku nebo nějakou řeč člověka, u kterého jste věděli, že trefil hřebík na hlavičku a že říká něco nesmírně důležitého, ale že vám to nedá písemně. Jo? A to mobilizuje člověka k tomu, aby to zachoval. Jo? Kdežto, když ví, že to má na papíře, tak ty paměťový svaly ochabnou okamžitě. Už si to nepamatujeme. Víme, že už to tady jednou je, že jo? Tak si to nepamatujeme. Ale tím, že si to pamatujeme, tak to oživujeme. Když je to na papíře, tak to neoživujeme. Tak to všechno slouží tomu, ta ústní tradice je v mnohem lepší než ta písemná, jo? Protože to předává živý. Když to u té písemné to musíme nějak oživovat něčím. Je nepochybný. Teďka je otázka jak dlouho, jestli smíme důvěřovat Boží prozřetelnosti, že třeba i mnoho generací, anebo jestli bychom raději, aby už třeba ta další generace po generaci očitých svědků to radši písemně fixovala. Ale vesměs jakoby ta důvěra v kvalitu ústně předávaných informací je v tradic je ve starověkých společnostech nesmírná. Jo? To je ta židovská tradice sádu dnes, vlastně v rabínských ješivách je to tak, že se ve skutečnosti celý písmo celý kanon učí na spaměť. A ta textová fixace je jenom taká opěrka pro paměť, ale říká se to nahlas a memoruje se to a ukládá se to v mysli, pokud možno, takže ten, kdo projde tím sedmiletým teda rabínským tradičním vzděláním, tak to má naskenovaný v hlavě. Tak mu to běží v mysli, tak a proto může potom dnem i nocí být uvnitř toho té svaté tradice, protože on má v sobě. Jo? A vedle toho, že má knihovně na policii pro jistotu, aby si to zalistoval a něco si mohl ověřit. Aby se mu to v té paměti taky pořádně propojovalo, že jo? Aby to nebylo kontinuální. Notabene ještě tam existuje ta komunita, která to chrání, že jo? Takže kdyby náhodou někdo to předával jinak, než to ta komunita zná, rozumíte, tak ta komunita tvoří zpětnou vazbu. Takže ta komunita to chrání. Ty staří lidé,
kteří to prostě v sobě mají a jsou garanty toho, tak ty to chrání. To je ta paměť té komunity. Takže my tomu v podstatě můžeme věřit, že to tak je. Já stejně tak, jako můžeme věřit tomu, že to, co máme v Novém zákoně, jsou Ježíšovy výroky. I když to vzniklo o několik let, možná desítky let později, to bylo fixovaný, než to Ježíš řekl. Rozumíte? To je úplně stejný princip. Jako máme tam potom problém s tím, že ty Ježíšovy výroky a i ty biblické texty starozákonní téže látky jsou podány jinak. Jo? No třeba, proto jsou čtyři evangelia, proto jsou dva proudy těch královských a paralipomenon. Jaký bylo desatero, který přinesl Mojžíš? Bylo z druhé Mojžíšovi nebo z páté Mojžíšovi? Rozumíte, čili proto já se bráním tomu neustále jako v tom vidět tu historii, protože to prostě není historie, to je literární zpracování a je to teologická výpověď toho, kdo ten text píše. Která má formovat víru. Která má takhle to musíme ještě říct, tak. Jo? Ale já myslím, že z tohohle hlediska je potřeba ještě dodat, že to není mýtus, že o mýtu a mytologických tradicích, který známe, se říká, že je to možná vyskyšně. To je něco, co se nikdy nestalo, ale stále to platí. Podstatným rozměrem biblický tradice a biblický víry je, že to podání je vyslovení významu událostí, ale událostí, které se staly. Ty Hospodinovy činy nejsou literární fikce. Jo, to znamená, Bůh jedná v dějinách, ne v imaginaci spisovatele. To je rozdíl podstatný, že jo, oproti mytologickým příběhům, který se nám můžou líbit, ale který jsou celý ve fikčním světě daného básníka. Ta biblická tradice dává zvěstný význam, dynamický zvěstný význam Hospodinovým činům, ke kterým došlo v dějinách. To je taková doba, kdy se nabízela ta, no tak možná Ježíš nikdy nebyl, ale důležité je význam toho příběhu a toho, že nás bere za srdíčko. Ne, je teologicky důležitý, že byl, jo, že to není literární fiktivní postava. Na druhou stranu, jako zase lpět na tom, že Jonáš skutečně byl, žil a ten příběh takto proběhl a stavět to jako na tom, pokud tomu nevěříš, tak seš liberál a nejsi věřící člověk. Jo. To si myslím, že zase taky jako, že musíme být v tom trošku velkorysí, protože my nevíme. To je přesně ale proto, že nevíme, jestli je kniha Jonáš, stejně jako kniha Jo, a nebo Ježíšovo podobenství o milosrdném Samaritánu, chce vypovídat na základě jakýsi faktický historický události něco teologicky, anebo zda ten milosrdný Samaritán nebo ten marnotratný syn, o kterým Ježíš právě povídá to podobenství, je ve skutečnosti jeho básnická licence, aniž by nutně musel existovat Samaritán Josef Vomáčka, který bydlel tam a tam. A ten žánr, to je, zda a nakolik ta či ona kniha chce referovat o historických událostech, anebo je to zvěstné drama, jehož výpověď leží někde jinde, než v referování o historických fakticitách. To je ta otázka, a u některých to nejíme jistě, to je pravda. Ale u toho Jonáše, ještě můžu přiložit jedno polínko, jo? U toho Jonáše, když budeme lpět na tom, že ho ta ryba skutečně polkla, tak zesilujeme efekt toho zázraku. Rozumíte? Protože ono to není možný tam přežít. Není to možný. A pokud on tam přežil, tak tam mohl přežít jenom proto, že se stal zázrak. Podobně jako hradby Jericha. Jo, to je úplně stejný princip. Takže někdy tím můžeme zesilovat efekt té výpovědi. Ale nejde o fanatické lpění na nějaký historicitě. Jo? Pořád jde o ten efekt, to znamená o to, aby ten příběh něco říkal o Bohu. Jo, takže zase, když rychle odstřelíme tu historii, tak ten příběh můžeme taky obrousit hodně. Jo? Tak, a teď už jdeme na tu sedmou kapitolu. Izraelci se při provádění kladby dopustili zpronevěry. Ákán, syn Karmího, syna Zabdího, syna Zerachova z pokolení Judova,
vzal něco z věcí propadlých kladbě. Proto vzplanul Hospodin proti Izraelcům hněvem. Jozue vyslal muže z Jericha do Aje, který byl u Bet Avenu na východ od Bet Elu, a řekl jim: jděte do té země na výzvědy. Muži tedy šli na výzvědy do Aje. Když se vrátili k Jozuovi, hlásili mu: není třeba, aby táhl všechen lid, ať vytáhnou jen 2 nebo 3 tisíce mužů a přepadnou Aj. Nezatěžují tím všechen lid, vždyť jich je málo. I vydalo se tam z lidu na 3 tisíce mužů, ale museli před ajskými muži utéci. Ajští mužové z nich pobili asi 36 mužů. Pronásledovali je před branou až k lomům a na stráně je pobíjeli. Lid ztratil odvahu, rozplynula se jako voda. Tu roztrhal Jozue své roucho, padl před Hospodinovou schránou tváří k zemi, ležel tak až do večera spolu s izraelskými staršími a házeli si prach na hlavu. Jozue lkal: ach, panovníku Hospodine, proč si vlastně převedl tento lid přes Jordán? Chceš nás vydat do rukou Emorejců, aby nás zahubili? Kéž bychom byli raději zůstali na druhé straně Jordánu. Dovol, prosím, panovníku, co mám říct, když se Izrael dal na útěk před svými nepřáteli? Až to uslyší Kenánci a ostatní obyvatelé země, obklíčí nás a vyhladí naše jméno ze země. Co pak učiníš pro své veliké jméno? Tak tady se děje, tady se rozeběhla událost, která má mít charakter svaté války, ale něco podstatného v té události schází. Když to porovnáme s tou událostí předchozí s Jerichem, tak tam schází ten startovací Hospodinův výrok. Jozue prostě to rozjede sám, obvyklým způsobem, že jo, že tam pošle 2 z vyzvědače, tak jako to poslal do Jericha. Tahleta strategie se patrně osvědčila. Ale vy se dopředu dozvídáte o toho vypravěče, jo, co si o to máte myslet. Hned na začátku vám to řekne. Teprve potom vykládá, jak to probíhalo. Jo, takže na začátku, v tom prvním verši, se dozvíte něco, co ten Jozue a lid vůbec neví. Vy to teď víte dopředu, dřív než oni. A vy víte příčinu potom těch událostí, které nastanou. To ten Jozue neví. Takže my posluchači toho příběhu, máme jistý náskok před tou hlavní postavou. Podobně jako když čteme Joba, máme taky náskok. Akorát, že tady ten Jozue náskok dohoní, když to Job ne. Jo? Ten ho nedohoní. Tam ten náskok zůstane až do konce knihy, ale tím se nám to víc komplikuje. To necháme stranou. To, co se stalo, je, že někdo nerespektoval, že všechno v Jerichu je propadlé Hospodinu a vzal si to sobě, jo? Jakoby to vzal Hospodinu, ukradl to Hospodinu. Ostatně, když pak Hospodin promluví, tak on to tam takhle sformuluje. Kradli, vzali z věcí propadlých kladbě, kradli, zatajili to a uložili mezi své věci, jo? Jozue, který to neví, co se stalo, a Hospodin nemluví, a Jozue, vždycky Hospodin sám promluvil. Takže nemůžeme Jozua obvinovat, že měl napřed Hospodina požádat, aby promluvil, nebo se ho zeptat, co na to říká. Rozumíte? Předtím to probíhalo podle jiného mechanismu. Sám Hospodin do toho vstupoval. Jestli měl vyčkat, až Hospodin promluví, to taky nemůžeme
říct. Prostě nemůžeme to hodnotit. Ten děj je takhle, se odvíjí takto. Teď ty informace, které ty zvědové přinesou, povzbudí Josueho k tomu, aby do té bitvy vstoupil. Jo, protože cíl, který mají před sebou, je mnohem snadněji dosažitelný, než byl v tom předchozím případě. Jo, takže on tomu podřídí tu svou bojovou strategii a velmi tvrdě narazí. Jo? Ta porážka tady čítá, nebo obětí při té porážce je 36 mužů. Na straně Izraele, oběti na straně ajských, neznáme, možná nebyly žádné. A v okamžiku, kdy to nastalo, tak se s Izraelci stalo totéž, co se stalo s emorejskými krály, když uslyšeli, že Hospodin vysušil Jordán, a co se stalo s obyvateli Jericha, když uslyšeli, že Hospodin vysušil moře. To znamená, rozteklo se jim srdce. Jo, v tu ránu prostě ztratil veškerou motivaci jít dál. Takže jsou nesmírně teď zranitelní. A Josue, který nerozumí tomu, co se tam stalo, co je v pozadí, to znamená, nerozumí tomu Hospodinovu jednání, nerozumí tomu, proč je Hospodin nechal ve štychu, nebo proč vlastně do toho nevstoupil tak, jako vstoupil u toho Jericha, když jim vlastně dopředu řekl, ta země je vaše. Rozumíte? My na to můžeme koukat prizmatem toho prvního výroku, ve kterém mohl Josue předpokládat, že když je to jejich, tak si to jdou vzít. A nemusí čekat, až jim Hospodin dá nějaký konkrétní pokyn. Takže proto jsem říkal, že nemůžeme Josuovo jednání hodnotit. Prostě takhle to bylo. Ale Josue, a v tom je ta kniha zase návodná, neboli tady se zase ukazuje její didaktický charakter té knihy. Protože on se dostane do neřešitelné situace, který vůbec nerozumí. Jo, ze který neví, jak se dostat. Průšvih, ze kterého neví, jak se dostat. Ona to nemá, aby ty lidi povzbudil, aby je mobilizoval. Jo? Teď to vypadá, že je všechno prohraný, že ty lidi se nezmátoří nikdy. Protože se otřásla, hluboce se otřásla jejich důvěra v Hospodina, a on to řeší tím, že teda toho Hospodina do té situace volá. Jo? To je jediná možnost dát najevo, že stojím o to, aby do toho ten Bůh vstoupil. A to se dává najevo modlitbou. No, takže on prostě tam do večera, tam máte napsáno, do večera tam leží, tváří k zemi, to je to gesto, ten postoj, o kterém jsme si tady včera povídali, který zaujal Josue před tím vojákem. Do večera tam leží a leží tam s ním i starší té komunity, to znamená, jak bych to řekl, staršovstvo, vlastně můžeme říct. To vedení, to jsou starší, to jsou ty kvalitní, hodnotní lidi, nebo ten termín starší se také používá pro označení soudce. Oni seděli v branách, jo, když se pak usídlili ve městech, seděli v branách a tam se za nima chodilo, když bylo potřeba vyřešit základní právní problémy. Jo, to znamená, oni byli strážci práva. Leželi tam až do večera, pronáší modlitbu a pak do toho Hospodin vstoupí. To znamená, leželi tam až do té doby, než promluvil Hospodin. Jo? Ne hodinu, třeba, že si řekli, hodinu poležíme a pak třeba druhý den znova. Jo? Takže to ležení tam byl výraz, oni mu vlastně tomu Bohu komunikovali, že bez něj si nevědí vůbec rady. Jo? Že do toho bezpodmínečně musí vstoupit, aby oni přežili. Že bez něj oni bez něj nepřežijou, ano. Že na něj čekají, že nemůžou dělat nic jiného, než na něj čekat. Ale není to, prosím vás, má to samozřejmě ten didaktický náboj, který lze formulovat tak, že když se člověk dostane do podobné situace, tak je třeba, aby se tou situací nechal připostrčit do modlitby.
Jo? Takhle to můžeme si přeložit. Ale nemůžeme si to přeložit tak, že tím vytvoříme na Hospodina nátlak, kterým se pokusíme ovlivnit jeho jednání v náš prospěch. Jo? To je špatná interpretace. Protože my jsme v jeho rukou, ne on v našich. Ta modlitba je tady zaznamenána. Je to první modlitba, která je tady v knize Josué. A druhá modlitba potom bude v kapitole, myslím, 10, ve 12. a 13. verši. Pak už, myslím, tam není žádná modlitba. Ta modlitba je zaznamenána proto, protože na ní Hospodin odpovídá. Takže ne kvůli brilantní formulaci problému, ale kvůli tomu, že došla sluchu toho adresáta a že Hospodin zareaguje. Jo, on reaguje po té modlitbě. Takže můžeme to vidět tak, že reaguje na tu modlitbu a tím tu modlitbu zesiluje. Hospodin zesiluje význam té modlitby svou reakcí. Jo, ta modlitba není významná tím, že ji pronesl Josué, není významná výběrem slov, které ten Josué zvolil, nebo délkou, jo? Ale je významná tím, že Hospodin po ní jedná, že reaguje, že ta modlitba je součástí komunikace s Bohem, že to není jenom prostý monolog. Tak ta modlitba obsahuje několik otázek, kterými Josué dává Bohu najevo, že očekává odpověď, to znamená, že očekává, že promluví, že na ty otázky odpoví. Proč si vyvedl tento lid přes Jordán? Jaký to mělo smysl? Neboli on se ptá, to si nás vyvedl proto, aby si nás tady zničil? Takhle to vypadá totiž po té porážce u Aj. Jo? Nemá to žádný smysl. Nebo zahráváš si s náma. Co mám říct, když se Izrael dal na útěk před svými nepřáteli? To je druhá otázka. Co teda já teď mám tady dělat vůbec? Kdo mi bude věřit? Když vlastně ty do toho nevstupuješ. Co učiníš pro své velké jméno? Co pak učiníš pro své velké jméno, když budeme vyhlazeni? Jo, to znamená, utrpíš tím i ty, mu řekne. Je to tvoje věc. To není jenom naše věc. Budeš mít ostudu, mu řekne. Protože zatím se šíří zpráva o mocném Hospodinu, která ovlivňuje ty obyvatele, paralyzuje je, a teď najednou se to všechno přeruší. Jo, ty otázky jsou mírně nátlakové, ale vyjadřují, rozumíte, vyjadřují, že v modlitbě si člověk může dovolit říct Bohu úplně všechno. A ten nátlak, který oni vyjadřujou, svědčí o úzkosti, kterou prožívají. Čím je větší míra úzkosti, tím je ta modlitba expresivnější vždycky. Čím je menší míra úzkosti, tím je modlitba intelektuálnější. Jo? Takže se nemáme bát. Ne. Já jsem teď ale jenom citoval tohleto, co jsem řekl, to jsem v parafrázi citoval z knížky, kterou tady prodává Petr Vaďura a kterou doporučuji, teda by se si koupili. A tamhle je taková červená, kdo slyší můj nářek, Pavel Filipy. To je výklad kajících žalmů. Jo? Nic lepšího jsem k žalmům nečetl. Filipy to má zevnitř, to vidí. Jo? To jsou jakoby jeho, to jsou Filipyho modlitby, on se s tím identifikoval. A on to tam říká mimo jiné, prostě, že v modlitbě můžeme říct cokoliv a ještě nám Hospodin dává adresu, na kterou to máme říct, to znamená svou adresu. Jo? Protože chce, abychom s ním komunikovali.
Ne Filipy, ale Hospodin, teda takhle. Všechno, co v tom srdci má, včetně opravdu snad můžeme říct nekřesťanských postojů, třeba vůči nepřátelům. A všeho vykladačům to dělá potíže, nebo když to čteme, říkáme si, vlastně tomu, kdo to má nemluvně, ta rozstříští o skálu, to je trochu silná věta. A já si myslím, že jakoby tenhle postoj, že ve skutečnosti tady jsme zváni ne k tomu, aby jsme měli tyhle postoje, nebo abychom považovali za Bohu lidej postoj vlastně tomu, kdo dva nemluvňata a tak dále. Ale že to je pozvání takovýhle otevřenosti před Pánem Bohem a vyjádření všeho, co v tom srdci je, včetně toho, co vůbec nemusí odpovídat tomu, co si Pán Bůh přeje. Tato věta. To si myslím, že je nesmírně důležitý jakoby postřeh k tomu, jak vůbec ty žalmy vykládat a to, co všechno ten žalmista říká. Takže se občas trochu tady jde, že tam se teda nejenom, že se jakoby hádá s Pánem Bohem, nebo podobně jako tady v podstatě ho volá k tomu, aby se teda znal k věcem, který sám slíbil, ale že teda prostě vyleje srdce ve všem, co v něm je. Ano. Neohlíží se na to, jestli to říká vhodně, jestli říká všechno a tak dále. Překlady mají někdy to mírně, tendenci mírně to uhlazovat, ty expresivní výpovědi, protože oni můžou člověka, který není ve stejné situaci, tak ho můžou jakoby rozrušovat nebo odpuzovat. Jo? Ale v tom původním textu skutečně ta syrovost těch výpovědí je hodně silná. A ještě silnější než žalmistovi jsou modlitby Jobovi. Ty nejsou označeny Jobova modlitba, jo? Nejsou součástí žalmu samozřejmě. Jsou vždycky, poznáte je v Jobově řeči v okamžiku, kdy on přestane odpovídat těm přátelům a začne oslovovat Hospodina. V zoufalství naprostém. Tak. Takže to jsou ty tři otázky, které tam v té modlitbě Josue formuloval a na které chce, aby Hospodin odpověděl. Těmi otázkami ho vtahuje do toho dění. Jo? Otázka vždycky mobilizuje pozornost. Že? Když člověk dostane otázku, tak už mu to šrotuje v hlavě, jak by nějakým způsobem na ní reagoval. Já ještě tam vlastně čtvrtá otázka. Chceš nás vydat do rukou Emorejců, aby nás zahubili? Kéž bychom byli raději zůstali na druhé straně Jordánu. Tak nevím, jestli se modlitby mají vykládat nebo ne. Já jsem se pokusil jenom upozornit na tu formální stránku té modlitby. Ona je hodně silná. Jo, to jsou výpovědi. Je to modlitba člověka bezradného nebo bezmocného, který neumí tu věc řešit a neskrývá to, že to neumí a vyjadřuje, tou modlitbou vyjadřuje, že to Hospodina potřebuje. Že ho potřebuje ne on, ale celá komunita. No a teď na tu modlitbu reaguje Hospodin výrokem. Je to první výrok, který je pronesen u Aje. Jak jsem vám říkal už asi dvakrát, tak autor té knihy Josuovi ty Hospodinovy výroky vždycky předkládá v trsech a vždycky ty trsy jsou někde zařazeny, nebo jak bych to řekl, spojeny s nějakým místem, kde byly proneseny. Jo? Takže my jsme měli modlitby u Jordánu, modlitby u Jericha, modlitby u Gilgálu a teď budou tři modlitby, tři výroky u Aje. Tohle je první výrok, druhý výrok bude na počátku 8. kapitoly a třetí výrok u Aje bude v 18. verši 8. kapitoly. Jo? Pak zase budou dva výroky u Gilgálu. Takže ten první ze tří výroků u Aje začíná v 10., končí v 15. verši. Hospodin řekl Josuovi, vstaň, co je s tebou, že jsi padl na tvář? To
se dá doslova přeložit ještě jinak. Jsem se na to koukal. Vstaň. Proč toto? Ty padáš na tvář? Jsou dvě otázky tam. Izrael zhřešil. Přestoupili mou smlouvu, kterou jsem jim vydal. Vzali z věcí propadlých kladbě, kradli, zatajili to a uložili mezi své věci. Proto nemohou Izraelci před svými nepřáteli obstát a obracejí se před svými nepřáteli na útěk, protože sami propadli kladbě. Nebudu už s vámi, nebo spíš nejsem s vámi, pokud ze svého středu nevymítíte to, co propadlo kladbě. Vzhůru posvěť lid a vyzvíjej. Posvěťte se na zítřek. Toto praví Hospodin Bůh Izraele. Uprostřed tebe je něco, co propadlo kladbě Izraeli. Nemůžeš obstát před svými nepřáteli, dokud to, co propadlo kladbě, neodstraníte ze svého středu. Ráno budete přistupovat po kmenech. Kmen, který Hospodin označí, bude přistupovat po čeledích. Čeleď, kterou Hospodin označí, bude přistupovat po domech. Dům, který Hospodin označí, bude přistupovat po mužích. Ten, kdo bude označen, že si přisvojil věc propadlou kladbě, bude spálen se vším, co mu patří, protože přestoupil Hospodinovu smlouvu a dopustil se v Izraeli hanebnosti. Konec Hospodinova výroku. Je to dlouhá řeč. Podobně dlouhý byl ten první výrok. Tam ty, mezi tím ty byly poměrně krátké. Tady si všimněte několik. Nejprve ohledáme ten text. Podívejte se na určité takové zvláštnosti. On mluví, Hospodin, o Izraeli slovesy ve třetí osobě, přestoupili a tak dále. Pak přechází do druhé osoby jednotného čísla. Uprostřed tebe je něco, co propadlo kladbě Izraeli. Nemůžeš obstát před svými nepřáteli, dokud to, co propadlo kladbě, neodstraníte, a přechází do množného čísla. Rozumíte, jo? Pak je tam v tom 14. verši kmen, který Hospodin označí, čeleď, kterou Hospodin označí, dům, který Hospodin označí, to je Jozuova řeč. Kdyby to byla Hospodinova, tak tam bude napsáno kmen, který já označím, dům, který já označím. Takže tady je nádherný, že ten Hospodinův a Jozův výrok tady splývá, jako už jsme si to naznačili včera. Jo? Mluví Hospodin, teda ono to zní z Jozueho, ten Hospodinův výrok. Oni to slyšejí z Jozueho. Ale v tom Hospodinově výroku je evidentní, že tohle to musí říkat ten Jozue. Ale pořád je to Hospodinův výrok. A to, co je tam nejnápadnější v tom textu, vzhledem k tomu, co nám řekl vypravěč, Izraelci se při provádění kladby dopustili z pronevěry, Ákán vzal z věcí propadlých kladbě, jo? A Hospodin řekne, Izrael zhřešil, přestoupili, vzali, kradli, zatajili, uložili. A přitom to byl Ákán. Ale z Hospodinovy perspektivy, on nerozlišuje, jestli to byl Ákán nebo Izrael. Z Hospodinovy perspektivy to udělal Izrael. Jo? I když ten vypravěč to taky tam naznačuje, on řekne, Izraelci se dopustili, Ákán ukradl. Ale jak tady to jednání jedince vlastně podstatně určuje budoucnost. Jo, budoucnost bychom řekli. Nebo jak to jinak pojmenovat. Celé té komunity. To znamená, to, co udělal Ákán, se stalo problémem celého lidu. Není to problém jenom Ákana. Ákán to odnese, že jo. Ale ten lid se na tom bude muset nějak podílet.
nechci tady přecházet k nějakým úvahám o kolektivní vině, to sem nepatří, protože je to Hospodinův výrok a my na to teď koukáme z té Hospodinovy perspektivy a tu Hospodinovu perspektivu nemůžeme přenést na nějaký jiný. A ty jsi řekl dobře, že vlastně bude trestat Ákana, že jste vliv to má na celý lid, ale on nezahladí celý lid. Ano, bude trestat Ákana, ale bude ho trestat ten lid. Jasně. Jo? Na Hospodinův pokyn. Ne, že by ho sežehl Hospodin sám, ale ten lid ho musí spálit. Napřed ten pokyn dostane Josué, že jo, pokud to vidím, posvěť lid a pak vyzvíjej, 13. verš, a pak posvěťte se na zítřek. No, já k tomu nemůžu říct nic jiného, než to, co jsem říkal už u toho předchozího pokynu, protože nic jiného mě toho nenapadá. Mohli bychom to zjednodušit a říct, že se mají nějak podílet, jo, na té svatosti, která samozřejmě pochází od Hospodina. Jo, nějak do toho vstoupit. Něčím do toho vstoupit. Oni se nemůžou učinit svatými. Svatí jsou, protože patří Hospodinu. Kdyby mu nepatřili, tak k ním nebude mluvit a nebude tu situaci řešit. Jo? Takže oni mu patří, jsou jeho a teď je zve, aby do toho oni nějak vstoupili. Vtahuje do toho procesu té svatosti. To se úplně nabízí jako středověký červenický proces. Upálíme čistýho ministra. Ne, promiň, to bylo. No, tak možná to mělo nějaký kořeny, že jo? No. No, to je ta věta, že tam je něco mezi nima, co propadlo kladbě, ale ve 12. verši máte, protože sami propadli kladbě. Že jo, tohle to asi je něco, co tě tam znervoznilo. Já skoro jako kdyby z takového celotného pohledu, víš, že tuto máme situaci, kdy v Kanáně si Pán Boh něco vyberie, že toto je len moje, Hospodinové. Ale předtím v historii Izraela máme
situaci, kdy Pán Bůh si prostě do všech národů vyberá právě Izrael a to jisté to je můj lid svým způsobem, je to ta jistá kvalita, kterém, jakože patří to mně, není to někomu jinému. A jakože já to mám proto, lebo já jsem si ten kerem jako zapísal, že určené hospodinovi, alebo pre hospodina, jako význam toho slova, klate, lebo to klate mi nič nehovorí, jako v normálnom ľudskom jazyku. A nerozumím, aký je rozdiel v tej kvalite medzi tým, keď si Pán Boh niečo vyberie, konkrétne ľudí, izraelský národ, a je to patriace jemu. Potom si vyberie v Kanáne niečo, tiež ľudí, nejakých meste Jerichu a majetok, ktorý tam je, a dobytok, ktorý tam je, a tiež je to patriace jemu, určené jemu. Ale zrazu, keď z toho izraelského národa, ktorý patrí Hospodinovi, si niekto zoberie niečo, čo si Pán Boh vybral v tom Kanáne, že to je jeho, tak zrazu je tam problém, ktorý sa nedá riešiť nejak inak, lenže povie, že takého odstrániš spomedzi seba, akože spomedzi vyvoleného národa, patriaceho Hospodinovi, odstránime niekoho, kto vlastne len iným spôsobom patrí Hospodinovi, pretože si prepadol pod tú chrém kliatbu, že patrí to Hospodinovi. Je, že mne ako keby není celkom jasné, aký je rozdiel medzi tými dvoma spôsobmi, že to je pre Hospodina. Patria sa Hospodinovi. Izrael patrí Hospodinovi. Ale Olivere, tak Hospodinu patrí celá země. Jako co nepatří Hospodinu? Ale ten Akán tou krádeží právě toto popřel. On řekl, to nepatří Hospodinu, patří mně. Ten akt té neposlušnosti je znesvěcující. A v tomhle okamžiku se ta ambivalence svatosti obrací proti tomu pachateli neposlušnosti, že jo? Ta ambivalence svatosti toho, co je zasvěceno. To je stejně jako tabu, že jo? Tabu je na jednu stranu jako pojem, jo? Tý kladný polaritě, jako obdazenost jakousi zvláštní, řekněme, mocí, ale zároveň, když se nenáleží týma rukama toho dotkneš, tak tě to spálí, že jo? Uziáš, ze samý zbožnosti zdá se, jako král, který v krámě neměl co dělat, šel teda do té těsné blízkosti Boží svatosti a dostal malomocenství z toho. Prostě ho to spálilo, dobyt přešlo kolem Sinaje a ta Hospodinova svatost obklopující tu horu způsobila, že to dobytče zahynulo. Uza chtěl zachránit padající podle všeho z dobrýho úmyslu kránu Hospodinovi smlouvy a prostě spálilo to, jo? Jako kdyby z toho vyšle elektrický náboj. Jo? Ale tohle je nějak náboženství, jakoby bych řekl docela vlastně byť těžko vlastně vyslovitelná a vysvětlitelná, ale velmi obvyklá dvojznačnost nebo ambivalence toho, co je svaté. Protože v momentě, kdy člověk aktem neposlušnosti, nebo když není, já nevím, třeba neprojde obřadem rituální čistoty a způsobilosti, tak mu to, co je svaté, najednou prostě uškodí, spálí ho to, zničí ho to někdy. Jo, a já si myslím, že tohle je, ta dynamika je tam nehře. Ale Ne. Já jsem rád, že si to řekl, protože já bych nebyl schopen formulovat rozdíl mezi Hospodinovým vyvolením a mezi propadnutím Hospodinu. Jo, ten rozdíl nejsem schopen formulovat, takže tohle to si myslím, že bylo dobré, velmi dobré vysvětlení. Tak my jsme nejprve ten Hospodinu výrok jakoby ohledali, všimli jsme si tam některých zvláštností formálního rázu. Teď se na to podíváme zase jinak. Ten výrok má dvě části. První část tvoří diagnóza a druhou část tvoří terapie. Jo, ten Hospodin do toho vstupuje, aby tomu Izraeli z toho průšvihu pomohl. Takže evidentně s úmyslem dostat ten lid ze situace, do které se dostal sám. Nikol nevstupuje do toho jako Bůh, který by byl uražený tím, že Izrael si to dělá po svým, nebo Bůh, který by byl rozčílený a snažil se je v tom vymáchat, aby si to zapamatovali.
Rozumíte, ten úmysl tady je jiný. A ta diagnóza, to jsou, to je 11 až 13 a ta terapie, to je 14, 15. To jsou zhruba ty dvě části toho výroku. Ta diagnóza je formulována slovem, nebo slovesem hřešit. A to sloveso je tam vysvětleno, co se tím myslí. Jo, to je velmi obecné označení stavu, ve kterém člověk není v souladu s tím, co Hospodin očekává. Jo? Kdyby vypadl z toho smluvního vztahu nebo nějak se vymkl tomu řádu. A on to tady hned řekne. Hřešit znamená přestoupit mou smlouvu, to znamená vypadnout z toho smluvního vztahu. Jo, přestal být tím smluvním partnerem, tímto činem. A druhá definice, řešit tady v tomto konkrétním případě znamená vzít z věcí propadlých kladbě. To znamená sáhnout na něco, co patří Hospodinu, zpětně udělat něco, co se dělat nemá. Jo? Nerespektovat zásady té svaté války. A pořád je to vlastně to též. Vypadnout z toho smluvního vztahu. Tam se narušila ten soulad, který mezi tím lidem a mezi Bohem byl. Teď. To, co je vyvedlo z toho smluvního vztahu, to je třeba odstranit. Protože když to neodstraní, tak nemůžou dál pokračovat. Tam je dvakrát v tom výroku řečeno, nemohou před svými nepřáteli obstát. 12. a 13. verš. Několik věcí vůbec je tam takhle zopakováno v tom výroku, duplikováno. Pak je tam velmi tvrdá řeč, která je v protikladu s tím, co Hospodin řekl několikrát Jozuovi, nejsem s váma. Jo, to je jiná definice toho hříchu. Ten ideální stav toho souladu je jsem s váma. A být v hříchu znamená nejsem s váma. To znamená jste sami. Ale je to řešitelné tím, že musíte vymítit ze svého středu, doslova ze svého nitra. Ze svého nitra musíte vymítit to, co propadlo kladbě. V té ekumenické Bibli to vypadá tak, že musí prostě odstranit toho Ákana, který propadl kladbě, a musí se zbavit těch věcí, které ten Ákan zabavil. To je logicky. Akorát, že tady je použito slovo nitro, které má ještě jeden rozměr, a to je skutečně označení vnitřního člověka. Je to synonymum ke slovu duše. Takže ten problém, který je tady, není jenom společenský problém nebo společensko-náboženský, ale hodně spirituální problém. A řešení toho problému, ta diagnóza, je formulováno slovesem přistupovat. Musí přistoupit před Hospodina. V češtině to spolu nějak nesouvisí, ale v té hebrejštině nitro se řekne kerev a přistupovat sloveso je karaba. To je úplně stejné sloveso, jako je výraz nitra, nitro. Jo, takže oni jsou teď mimo, tímto činem se vzdálili a je třeba se vrátit, to znamená přistoupit do té boží, vstoupit zpátky do té boží blízkosti, přistoupit k němu. Ale to nebude bez následků. Ta terapie, která začíná v tom 14. verši, spočívá v tom, že oni musí na základě Hospodinovy instrukce udělat to, co jim Hospodin říká. To znamená, musí se vrátit zpátky do stavu, ve kterém budou jednat podle toho, co říká Bůh. Jo, tohle to je vlastně princip uzdravení i v kultických textech třetí knihy Mojžíšovy. Jo, to uzdravení je vlastně návrat do toho souladu s Bohem. Nebo návrat do Hospodinova silového pole, což je vlastně
totéž, akorát řečeno trošku moderněji. Teď, jak se to uskutečňuje? Budou před Hospodina předstupovat, musí před Hospodina předstoupit celý Izrael. Jo? Takže oni všichni musí přistoupit k němu, přiblížit se k němu. Jo? A mezi těmi všemi on nejprve označí kmen, který zase se posune blíž, pak čeleď, pak dům a pak jedince. Označí to on. Takže to řešení je v jeho rukou. Protože ten lid neví, co se stalo, Josue to taky neví. Takže tady vlastně oni musí vytvořit prostor, do kterého on vstoupí a on tu věc otevře nebo ukáže. Takže teď to bude jakoby v jeho rukou. Teď budou před ním. A ten potom, kdo bude nejblíž, tak ten to nevydrží. To bude ta rodina toho Ákana. Jakoby to přibližování se vlastně, ale ne, to nebudu doříkávat, to je už taková spekulace. Potom, když vypravěč tento proces popisuje, tak používá opět, jak už jsme si tady včera všimli, trpný rod. Začasného jitra Josue Izraeli rozkázal přistupovat po kmenech, byl označen kmen Juda. Rozkázal, aby přistupovala čeleť judská, byla označena čeleť Zerachejců. A pak zase byl označen Zabdý, byl označen Ákán. Rozumíte? Vypravič použije trpný rod, ale Hospodin ve svém výroku použije činný rod. On tam řekne, já to označím. A když to též popisuje vypravěč, tak použije trpný rod, je označena a z toho je patrné, že tím aktérem v tom označování je ten Bůh. Jo? To znamená, že trpný rod je vlastně forma, jakou se popisuje, jakou se nepřímo popisuje skryté Hospodinovo jednání. Ten vypravěč to řekne, on to zopakuje vlastně, ale řekne to opatrněji, než to řekl Hospodin. Jako kdyby tím řekl, že on si nemůže dovolit to říct tak natvrdo, jak to řekne Hospodin. Že to řekne z té lidské perspektivy. Zajímavé je, že ten vypravěč, ten Hospodinův výrok o té terapii, jak se to bude léčit, zopakuje úplně celý. Takže ten posluchač toho textu to slyší dvakrát. Nejprve od Hospodina a pak zase v ozvěně od toho vypravěče. Tím je mu to zesíleno, zdůrazněno. Jo? Dvakrát. A teď Josue do toho vstoupí v 19. verši. Jakmile teda Hospodin otevře ten problém, jakmile je jasné, co je v pozadí, nebo kdo je v pozadí, nebo kdo za to může, jo? Nebo kvůli komu se dostali do toho problému, tak do toho vstupuje Josue. Vyzve, ta řeč je velmi zajímavá. Synu, přiznej slávu Hospodinu Bohu Izraele a vzdej mu chválu. Doznej se mi, co jsi učinil, nic přede mnou nezapírej. Jo, stojíš před Hospodinem, vlastně mu řekne, tak se podle toho chovej, to jest vzdej mu chválu. A současně musíš otevřít to, kvůli čemu tady před ním stojíš. De facto tohle to se děje u obětí. Když člověk přichází s nějakým problémem, s tou ovcí, tak on taky to musí otevřít, vlastně kvůli čemu tam jde, aby se to mohlo uzdravit. Jo? A ten obětní systém je v pozadí i jinak, protože to sloveso přistoupit k Hospodinu je sloveso, které se velmi často užívá v té třetí knize Možíšově pro popis obětování, to je vlastně přibližování se k Bohu. Jo, to je kultický termín. To karaba je kultický termín. Takže my tady máme v knize Josué popis řešení toho problému kultickou terminologií. Jo, rozumíte? To je další nepřímý doklad toho, že ta kniha vznikla v exilu, tohleto.
Protože v exilu oni neměli chrám, to znamená, nemohli konat oběti. Přesto ale ty výroky, které ty oběti ustanovovaly, jsou výroky Hospodinovi. Jo, takže ta komunita ty výroky znova reflektuje, znova se jim učí naslouchat bez té praktické kultické realizace. To znamená rozumět tomu principu, v čem ta výpověď spočívá. Rozumíte? Výpověď o těch obětech není v té kultické realizaci, ale v pochopení nějakého principu chování nebo přistupování k Bohu. A tenhle ten princip oni použili pro popis řešení toho problému. No, využili tu kultickou terminologii, čímž dali najevo, že já nevím, to už je poměrně složitá věc, ale je to, může to být vnímáno jako doklad toho pozdějšího vzniku. Tak. A Ákan přiznává, co udělal, a přiznává to velmi detailně. Popíše to, co se stalo, pak vypravěč vlastně dál popisuje, že to šli hledat a našli to přesně tak, jak to ten Ákan popsal, neboli mluvil pravdu. Jo? On to na sebe řekl, mluvil pravdu, přiznal se k tomu. Jo? Napřed ohrozil na životě tu komunitu, pak vyznal svoje hříchy, ale vůbec mu to nepomohlo. Rozumíte? To trošku narušuje takový ten optimismus náboženský, že vlastně vždycky to máme v kapse. Jo? I když uděláme cokoliv, tak stačí vlastně se k tomu přiznat. A je to v suchu. A tady to nejde. Tak možná bychom neměli dát. Cože? Zachraň nás. Malou zachraňující poznámečku. Ano. Já se domnívám, že právě z toho kontextu, kde vlastně ta kniha Josua měla zaznívat a promlouvat myslím a srdcím posluchačů, kdy je ve skutečnosti zřejmě ta židovská podpolitost obklopená teda mořem pro národu, respektive většinově nežidovskou společností a je ohrožená asimilačním tlakem a přebíráním kulturních vzorců nebo dokonce i prvků náboženský tradice z toho okolního nežidovského prostředí, tak je tady v sázce spíš než jakoby individuální pořešení účinného pokání tady toho viníka Akána. Zachování teda jaksi svěřeného úkolu pospolitosti Izraele v tom úspěšném odolání tomu pokušení asimilace. Ano, ne hlavně a nejvíc, zda a nakolik teda tenhle konkrétní viník, když upřímně teda, jak se činí pokání, bude teda zproštěn nějakou postihu, ale aby ta komunita zachovala dál, jak si v čistotě tradice otců a matek, vzhledem k tomu, v jakém ohrožení se vyskytuje. No a to víme zase z dějin pozdějšího judaismu, že přebírání těch prvků a na ty náboženskou kulturních prvků, jo, třeba helenistický, kultury. Opravdu bylo velkým pokušením a velkou výzvou, jo? Že Hospodin je vlastně jiný jméno pro Jupitera a že prostě pro židovský mládenec je v pořádku, aby se účastnili těch atletických sportovních klání, jejich mimo jiný teda pod ním byla nahota a tak dále. Porušení celých řady vlastně náboženských předpisů v tom, jak si osilnění tou vysokou kulturou těch sousedů. A tohle podle všeho je jako velmi silná asi, dynamika v pozadí. Jí bylo potřeba čelit a proto teda vlastně asi tady jakoby, není úplně řeč o tom, zda a nakolik upřímný kají vyznání a kánon se setká nebo nesetká k Božím. Ano. Samozřejmě, my to nemůžeme nechat, já jsem rád, že to Pavel řekl, takhle my to nemůžeme nechat v té individuální, subjektivní poloze toho jedince, i když máme právo na to koukat jaksi prizmatem toho Ákana, jo? Protože nás tam to může, jak bych to řekl, může nás to přimět uvědomit si, že ty věci, které se nám od Hospodina dostávají, nejsou laciné, že s tím nemůžeme zacházet, jak chceme. Že se nemůžeme spolehat na nějaký mechanismus, kterým si vždycky všechno zajistíme. Jo? Ale ono to lze nahlížet i z perspektivy té komunity právě. A to je asi zřejmě tady důležitější, protože
větší prostor je věnován tomu, jak se ta komunita chová. Takže ono to má vlastně, jo, mluvíme o tom, že ta kniha má nějaký didaktický záměr, že něco učí, tak ono to má motivovat tu komunitu, aby si byla vědoma té odpovědnosti za to, jak funguje. Ostatně ten Hospodinův výrok de facto k tomu vyzývá, jo, že oni do toho musí vstoupit. Já myslím, jako principiálně vůbec je to hrozně pohubu říkat o někom, kde bude, jo. Ať tam nebo tam, pokud to písmo vyloženě neřekne, což je řečený teda o minimum lidí, že jo, že jsou někde na pravici boží ve slávě, tak já bych si to vůbec netroufal. A možná ta otázka mířila jinam, jestli to je definitivní ortel, který vlastně ho vymazává jakoby z té knihy života. Jestli to spálení znamená vymazání, rozumíte, jestli to je absolutní vyřazení z participace účasti na budoucnosti. Ale na tom musíme odpovědět, že nevíme. Jo? Možná bychom rádi řekli ne, vždyť on přece tady se přizná k Hospodinu a všechno vyzná, tak mu to třeba bude přidáno k dobru. A to už jsou naše jenom interpretace, nebo naše pocity, nebo náš předpoklad, protože se s ním identifikujeme a tím vlastně si vytváříme dopředu alibi, co kdybychom se dostali někdy do podobné situace, tak abychom nějakou takovou naději měli. Ale my nevíme, protože to rozhodne. Že tohle to může rozhodnout jenom Bůh a on do toho nedává hled nikomu. To máte stejný jako v tom podobenství o 10 panách, že jo, těch 5 zpozdilých, které si to koupili pozdě, ten olej v noci, tak on je vyhodí, o tam tutě řekne, nikdy jsem vás neznal. To vypadá, že prostě už jsou vymazáni. Jo, taky to brní trošku. Ta otázka se klade, že jo, a jsou na to i velmi zajímavé knížky, co Ananiáš a Safira, co Pilát, co Jidáš konec konců. Když jo, asi znáte tu provokativní otázku, když mezi tou Petrovou zradou a tou Jidášovou zradou člověk nemusí vidět až tak principiální rozdíl. Jo, Petr, jak tam vlastně zapře Krista. A my nevíme samozřejmě, ale asi by si člověk teda jaksi zbázní vůči Boží svrchovanosti měl ponechat jakoby tu možnost, že prostě někteří z těchto jakoby pravorných hrdinů v Biblii nakonec můžou být na té dobré straně věčnosti. Že to vůbec nemusí nutně znamenat, že teda skončili někde v ohnivém jezeře. Jasně. No. Nevíme. Přesně tak. Nezaručuje, že vplyv, ktoré to zlo, ktoré som vytvoril vo svete, bude anulovaný a v podstate to nedoberne do konca. Čiže keď ja niekoho zabijem, urobím z toho pokánie, ale budem odsúdený do väzenia, to není proste prejav toho, že moje pokánie nebolo dosť silné, alebo by ma Boh neodpustil, ale že to moje pokánie na tej duchovnej úrovni
bolo urobené, ale v tom fyzickom svete v podstate nie vždy Pán Boh odberie dôsledky toho hriechu, ktorým ja som vlastne sa voči nemu priateľil. Takže ako myslím si, že tam je veľmi dobré, to, čo si povedal, že nemali by sme to brať tak úplne na ľahkú váhu, že no tak význam, Pán Boh všetky zlé dôsledky odstráni a pôjdeme ďalej. Není to automatika. Nemusím vrátiť, to som ukrát. Ještě teda, jako když už o tom takhle uvažujeme, jo, tak jako myslím si, že je dobré taky si uvědomit, že tady je třeba ta věta, Hospodin upustil od svého planoucího hněvu, a tady je evidentní ta kauzalita, že jo, mezi tím, jak se teda Hospodin má k tomu lidu a jak ten lid se má k Hospodinu. A my čteme v novozákonních textech výpovědi o tom, že jak Bůh skrze Krista smířil svět se sebou. A já si myslím, že ta otázka smíření je taky jako docela důležitá, jo, v tomto kontextu, protože jako jaké pokání vlastně je to usmířit Boží hněv. A to, Olivere, jo, ty jsi říkal, jestli to pokání je dostatečně silné, nebo to, no pěkně děkuju, že jestli to na tomhle záleží, tak teda... Pokání není dobrý skutek, za který si zasloužíme Boží přitakání. To je magické myšlení. Když představíš, že to pokání to je ten dobrý skutek, no, který nám vysluhuje. Nahledě na to, že ta norma novozákonní, která je, že v tom, kdo umí dobře činit a nečiní, má hřích, jo. No tak jako... Kdo z nás? To k tomu dodat, že? Prostě ten text musí jakoby se zarejt do toho člověka a mírně ho vyděsit. Jo, trošku ho jakoby znejistět. A v okamžiku, kdy ten text takhle jak si prostoupí do toho našeho života, tak to začalo fungovat. Jo, dokud jsme jenom jaksi pozorovatelé, kteří dokážou to všechno jenom zhodnotit, tak ten text nepůsobí. Já jsem chtěla říct, že mi připadá důležitý, aby jsme si neuvědomili, proč se na to vlastně ptáme. Jestli se ptáme, protože je nám líto a karma, nebo že máme strach. Nám je v podstatě jedno, co s ním stalo. Tak, ale může tam být, že jo, ta projekce, tam může být, ta naše. My to možná ani nevíme. Ale pojďte dál, dokončíme to. Takže Jozuovi to přinesli, ty věci, které Ákán sdělil, kde jsou a co to je za věci. Za 24. verš, za účasti všeho Izraele vzal Jozue Ákána i stříbro, plášť, zlatý jazyk, a jeho syny a dcery, býky a osly, jeho brav i stan, všechno, co mu patřilo, a ubírali se s tím vzhůru do doliny Akoru. Jozue řekl, zkázu, kterou si uvalil na nás, nechť uvalí Hospodin v tento den na tebe. Všechen Izrael jej kamenoval, spálili je a zaházeli je kamením. Navršili nad ním velkou hromadu kamení, je tam až dodnes. A Hospodin upustil od svého planoucího hněvu, proto se toto místo jmenuje Emek Akor, to jest dolina zkázy, až dodnes. Jo, mimo jiné se ten příběh taky vypráví proto, říká se tomu etiologická legenda, aby vysvětlil, proč se to místo jmenuje Emek Akor. Jo, dolina zkázy. Takže teď už víme, že se tam něco odehrálo, že tam je v pozadí nějaký příběh. A to jméno ten příběh má evokovat. Tak, ale tam je ten jazyk, že jo, to jsme si včera tady ho zmiňovali, že to patrně mohly být nějaké předměty, které se užívaly k tomu náboženství. To už nebudeme otevírat. A oni jej měli spálit podle Hospodinova výroku, bude spálen se vším, co mu patří. Izraelci jej však kamenovali, pak spálili a zaházeli kamením. To tam je navíc trošku, ale nic se neděje. Ale to, co je nejzajímavější na tom příběhu, je právě
ten obraz Boha, který ten příběh vytváří. A tím pádem přeneseně z toho vyplývá funkce toho příběhu pro ty posluchače. Jo? Když se na to podíváte v kontextu toho prvního verše, tak vy máte vlastně v prvním a v posledním verši stejnou informaci. Lidský jednání rozčílí Hospodina do nepříčetnosti. Takže to vypadá, dá od nich ruce pryč a málem je, to zničí všechno. A pak opět nějaký lidský čin Hospodina zase uklidní. Jo? Bůh, já to hodně teď přeháním, rozumíte? Ale Bůh je tady ten, kdo je vlastně ovlivňován dvěma způsoby lidského chování. Jo? Člověk jakoby tady pracuje s těmi emocemi božími, které Bůh nemá pod kontrolou. Jo? My to svým způsobem dokážeme rozpálit, ale pak, když zase uznáme svou chybu a on nám poradí, jak z toho ven, tak uděláme nějaké činy, kterými to schladíme všechno. To je obraz toho Boha, který je tady vytvářen. A jakou přeneseně potom dál, jakou funkci potom to vyprávění má pro ty posluchače. To znamená vystrašit ty lidi, jo, aby si s tím Bohem nezahrávali. To máte v 5. Mojžíšově několikrát sděleno. Já si to vybavuju zejména u toho pokynu, jak zacházet s marnotratným synem v 21. kapitole. Jo? To je syn, který soustavně neposlouchá, je nepodajný, vzpurný, nikdy neposlechne, je to žrout, pijan, jo, pořád je to tam takhle. Rodiče si s ním nevědí rady, přivedou ho ke starším, tam se to oznámí, ukamenujou ho a výsledek, je tam, co je tam napsáno, ať to slyší celý Izrael a bojí se. To znamená, ta událost má vyděsit ten Izrael natolik, aby k tomu nedošlo, anebo to můžeme říct ještě jinak, celé to ustanovení, protože my nevíme, jestli k tomu někdy došlo, ale celé to ustanovení má mít preventivně odstrašující účinek. Už jenom vyslechnutí, jo, toho ustanovení má na ty lidi zapůsobit tak, že má vyděsit a paralyzovat v nich tu vzpurnost, díky které by to s nima dopadlo takhle. A touhle tu funkci má, může mít i ten příběh o tom Aj, který jsme si teď četli. To znamená obraz Boha, který je tím příběhem vytvořen. Je? Je? No, já jsem četl teda někde, nevím, Pavle, jestli to potvrdíš, že rabíni si s těmito texty poradili tak, to je i případ toho města modlářského, který se má vypálit úplně, jo. Že řekli, že to platí, ale nikdy nebyl a nebude takový syn, který by byl tak zvrhlý, že by zasloužil takovýto trest. A to též to město, jo? Že nikdy nebylo a není takové město, které by bylo tak modlářské, že by bylo třeba udělat tenhle ten čin. Čili oni jakoby neškrtli to přikázání story, ale podtrhli tam tu funkci toho příběhu. Ano, já jsem trošičku zaváhal u toho, poradili si s tím tak, že to vypadá, jak na to vyzráli, aby to přestalo platit. Že? Tam je vždycky ta taksi váze na ústa před Božím slovem, ale zároveň snaha hledat. A to ne ze své vole a liberálního humanismu, ale právě ve světle výroku o Hospodinově velkorysým, milosrdným, slitovným charakteru, který nesporně, že? V té době znějí velmi zřetelně, tak najít nějaký možný výklad, a jestli konkrétně myslíš, že Sanhedrin, který ty vynes ty nejvyšší tresty, byl postupně tou rabínskou vykladačskou tradicí jaksi omezen ve vynášení příliš přísných postihů na základě teda litery Tóry, tolika jakoby nezbytných
nezbytnými předpoklady, které musí být splněny třeba, aby došlo k vynesení trestu smrti, že se z toho stala jakoby skoro nemožná možnost. No, to znamená, co se týče povahy a kompetence svědků a tak dále, procedurálních náležitostí toho, takže se nakonec vlastně ten Sanhedrin dostal do situace, kdy se mohlo říct, že Sanhedrin, který vynese rozsudek smrti víc než jednou za 100 let, je špatný Sanhedrin. Jo? Že se vlastně, ono to vypadá trošičku jako jak vyzrát na Pána Boha, jo? Ale takhle to není myšlení vůbec. Tam byla jaksi bázeň a zároveň teda touha hledat, konec konců ve světle celý řady biblických výroků, vždycky až do posledního dechu, možnost, jak drakonickou verzi toho postihu, prostě jak k ní nemuset sáhnout. Takhle nějak. A pak je trošku paradoxní, já nevím, jestli jste to zažili, asi taky, my jsme zažili jednou diskusi s jedním muslimem, na kterého útočili jako vosy křesťani a teď mu samozřejmě metali do tváře teda ty výroky Koránu, které jsou podobně třeba přísné nebo nekompromisní. A to si myslím, že je taky jako takové nefér úplně, jo, když se tímhle způsobem argumentuje, že prostě v Bibli ty texty jsou taky. A to, že jako dneska nejsou uplatňovány, tak ale před několika staletími uplatňovány byly. Že? I s osly. I s dobytkem. Ano, bíky. A ještě se zeptám, pokud měl manželku, pokud žila jeho manželka, protože on měl syny a dcery, jo? Manželka není zmíněna. Buď to byla mrtvá, anebo se jí to netýká. Což je příspěvek, pokud se jí to netýká, tak je to příspěvek k Pavlově přednášce předchozí. Ty dcery, no, to je pravda. Nevím, co s tím. Tam to není, tak nedokážu říct, ale... Pálit. Jo. Velmi silný moment, keď sami ty ľudia nemôžu mávnuť rukou, alebo si povedať, že no my by sme mu to prepáčili radšej. Ale ja si myslím, že to není pravda, že lid veľmi rád trestá. A je to možno, že veľmi rád. Áno, veľmi rád. To já naopak v tomhle vidím jako velký osten, protože co já znám z církve, tak v církvi velmi rádi se vylučuje, trestá, kázní a tak dál. To dělá dobře vlastně tomu společenství. Měli bychom to... Já bych to měl dodat, že v tom prostředí, teda si ve velkých židovských obcích, na židovském kontextu, jaksi veškerý teda nástroje postihu byly právě vyhodcování. To znamená, fakticky jenom bylo jakoby nebylo ani právně možný nic jaksi jakoby dramatičtějšího, než toho člověka vyloučit z té komunity. Což teda ale samozřejmě pro něj bylo strašné, to jako jaksi bylo jistě tragédie. Ale ne teda ty to je konec konců i ta evangelii, že jo, zápletka. No na druhou stranu Štěpánov kamenovali bez skrupulí, že jo, čili ono to je... No, ale v té době to byl kriminální čin, že jo, tam ty Římani, to byl spontánní lynč, že jo, a ty Římani by to teda jako bývali srovnali do latě, kdyby tam stihli bejt čas. To se dělo se Štěpánov. No. Tak ještě je tam jeden moment, a to je ta Josuova poslední řeč, zkázu, kterou si uvalil na nás, uvalí Hospodin v tento den na tebe. Ta je vystavěna na principu kauzality, který tady zmiňoval Petr. Tak jak ty, tak se ti stane. Tak jak jsi to udělal ty, tak se ti stane. Jo? To, co si zasel, sklidíš. To je princip, který je typický pro celou deuteronomistickou literaturu, to znamená Pátou Možíšovu, Josué, Soudců, Samuelovi Královský. S tím se hodně pracovalo právě
po exilu, protože pomocí tohle toho principu oni hledali odpověď na otázku, proč jsme tam, kde jsme. No jsme tam proto, že jsme zaseli špatně. Tohle je ovoce. Jo? Ale ještě mi dovolte, víc už dneska se k ničemu dalšímu nedostaneme, ale to nevadí. Ještě mi dovolte se vrátit zpátky k tomu obrazu Boha, se kterým nás ten text konfrontuje. Jo? A který je nám nepříjemný. Ale ono je to vlastně, musíme si uvědomit, že kniha Josue patří do kánonu bohoslužebných textů. To znamená, že to je text, který je prioritně určen k tomu, aby se užíval při bohoslužbách, to znamená, aby působil na posluchače. Rozumíte? Nemůžeme to postavit do pozice, že je to jenom prastará nebo staroizraelská představa, se kterou jsme tady konfrontováni. Je to bohoslužebný text, který má nějak ty lidi konfrontovat s Bohem nebo ovlivňovat jejich víru. Jo? To znamená, my musíme se tomu nároku na tu konfrontaci s obrazem Boha, který je tady formulován, tak my se tomu musíme vystavit nebo musíme se s tím nějak srovnat. A musíme se s tím srovnat proto, že my máme jiný obraz Boha. A my si myslíme, že máme lepší, modernější a funkčnější obraz Boha. Jo? Obraz Boha Otce, který chrání, ke kterému se můžeme utéct, když je nám zle, který nezůstane ticho, když budeme se modlit, který nás nenechá ve štychu, když padneme do průšvihu. To je náš obraz Boha, prosím vás. Jo? Tohodle Boha my chceme. A tenhle ten text nám ten obraz Boha narušuje, respektive on nám ukazuje, že všechno to, co o Bohu víme, je jenom obraz, který jsme si vytvořili. Že ten Bůh není tím obrazem, my se ho nemůžeme zmocnit. Jo? A my si musíme tu otázku položit nebo uvědomit. To znamená, on nás nutí uvědomit si, že o tom Bohu nic nevíme. Jo? A připustit, že se ten Bůh takhle může zachovat. A to i v našem světě moderním, který už na to vůbec není zvyklý. A vůbec to nechce ani. Víte, co říkám? A v okamžiku, kdy jsme ochotni to připustit, tak tím dáváme najevo, nebo tím v nás vzniká ta bázeň, o které jsme se bavili, protože její základní složkou té bázně je nejistota. Nejistota z toho, jaký ten Bůh vlastně je. Ale tím nechci říct, že to je nějaká kreatura, která by nás chtěla likvidovat. Rozumíte? To jsem tím nechtěl říct. Protože i to je obraz jenom. Ano, ale tuhle tu zkušenost s tím Bohem měla ta exilní komunita. Protože oni najednou zakusili Boha, který jde po nich, který jim jde po krku, který je likviduje. Když budete číst třetí kapitolu Pláče Jeremiášova, tak ten autor tam řekne, že to všechno, co se stalo, jim udělal Bůh. Že on je medvěd, který je přišel zničit. Jo? Že oni zakusili Boha, který je likviduje, ale to byl zase jejich obraz. No samozřejmě, ano. Ale jim to pomohlo, rozumíte? Jim to pomohlo se z toho dostat, protože pokud je ten Bůh likviduje, pak to znamená, že k ním pořád ještě nějaký vztah má. Protože on by se na ně mohl úplně vykašlat. Jo? Ale pokud je likviduje, tak to znamená, že je léčí. Že je někam posouvá a že oni na to musí nějak reagovat. To je ten obrácený obraz pastýře. Jak nádherně upozornila Ivana Procházková. Se jmenuje Procházková, tamhle v té knížce, jak se jmenuje? Nevím, Metafora strašně. Krále. Je to od velmi zajímavá odborná publikace a ona tam ukazuje právě, že my s pastýřem máme spojenou představu člověka, který chodí s berlou hledat ovečku spadlou do nějaké díry. Že tam ji něžně, aby ji nějak nepoškodil, že jo, podebere a pak ještě v náručí, aby si neušlapala ty ťapičky. Donese, jo, a fouká na ní. A v té třetí kapitole toho Pláče Jeremiášova
se terminologie toho 23. žalmu používá úplně obráceně. Jo? Že to je pastýř, který když vidí, že ta ovce je jankovitá, tak ji šlehne pořádně. Ona si to zapamatuje. A už tam nepůjde. To já jsem taky slyšel, ale... A kde? Já si myslím, že je velmi důležitý. Jo, to je tam, ty vlastně ty ovečce. Říkáš, Jirko, ta obrovská kláda v podobě toho, že Hospodin dopustil to vyhnanství, to znamená, že ti, kdo opakovali, Hospodin to nedovolí, aby bota cizáka šlapala po Hospodinově nádvoří. A zdálo se, že mají víru, tak Jeremiáš vlastně je kárá, protože ve skutečnosti to vyhnanství a ta politická tragédie toho exilu se stala. A teďka ta výzva a ta ohromná duchovní prostě krize, kterou to způsobilo, vedla k ohromní tvořivosti a pozoruhodnému zápasu, nakonec vítěznímu, že jenom ten Bůh, kterýho můžeme spatřit v tomhle velmi přísným jednání, jakože je to otec, který miluje. A proto se tohle stalo. Je alternativa k tomu, že je netečné, jemu to jedno, nezajímá nás, neexistuje, anebo ho přemohli babylonský bohové. Ano, přesně tak. Všechny ty jiné možnosti. Nebukadnezar vyhrál proto, že ten náš neexistuje, nebo na nás kašle, nebo už prostě s náma nechce nic. Nebo zeslábl. Nebo přemoh Mardu, ano. Jak se tenkrát chápalo, že jedna armáda vyhrála na druhou, znamená to, že Bůh jednoho národa vyhrála na druhýma. Tak k tomu všemu je tohle spatření všeho toho trápení jako přísný výchovy otce, který miluje. Tak to vlastně nakonec je způsob, jak ten zápas vybojovat. Jo? A ano. I přesto říct si Hospodinu ano. Takže jsme uzavřeli 7. kapitolu. Jo? Pokusili jsme se z toho textu těch 7 kapitol vytěžit, si myslím, maximum, co šlo. Nebo maximum asi ne, ale poměrně závažná sdělení, která nás mohou v životě někam připostečit. Já vám chci poděkovat za vaši pozornost a za vaše vstřícné přístupy do toho našeho studování, protože